Bude další nádobí a nádobí. Vidíme to trošku. Sedí dvě mouchy na hovně a pojídají hovno. A jedna si upšoukne a ta druhá řekne, no fuj ty prase, při jídle. Ne, a ta jedna si druhý říká, nemluv na mě, smrejt ti zuby. Vína, more, matka, ty dvě večeři. Hovnické čupy, vína, tvůj kečup, ne? Tvůj. To je nudlo. Tož tam se točí serečko jedno. Pojď dokola. Nahodil replay. Tak dáš si kafe? No a? Rární. Ještě tak 4 promila, pak to bude úplně jedno. Víš, jak poznat? Dobrý, buď tam. Mohu si začnout kafe plákat. Jak pozná Indián, že je parnele to? Nevím, že jsem pařikule. Ne, že jsem mu práši zakánojí, vole. Aby taky jsme také. A víš, jak pozná Indián, že tu házy má? Že jsem mu v zatačce zombie pes, vole. Tyjo, mě bolí bachor už ty, jak to můžeš vydržet, vole. Učitelka v první třídě vysvětluje dětem. Učí je slovo je třídě. No, jak zima je, ty pičo. Zadil pointu, ale. Já jsem myslel, že to byla ta na té zimské střední škole. Tam bylo něco. To samý, jak ty babičky říkají, že ho vykládají historky a ta jedna říká, ty člověče, pořídila jsem si normálně Bernardina. Říká Bernardina, no takový široký jazyk, drsnej, že jo, to je orgáč, jako. A druhá říká, no já jsem si pořídila mravenečníka. Říká, mravenečníka. Říká, no ten jeho dlouhý jazyček, ten když lízne, tak ho cítím až pod brzlíkem. A jo, to je pěkný. A ta druhá, ta třetí teda, říká, no já jsem si pořídila tchoře. Říká, cože tchoře? Říká, no tchoře. No a co ten smrad? No 14 dní brýl a pak si zvykne. To je sila, vole.